3, 2, 1, teď! Závody! Ahoj, kam to jedete, holky? Jedeme do hotelu. Jste tady za spolujezdce? Vydržíš volant spolujezdce? Jsem A tady hra, vypadá to trochu jako bezděs. Ryby, no. See?
jedno hazírka. To je masakr. Ježiši Maria, slyšel, veliká žirafa, člověče. Já mám vlastně tady úplně. Ježiši, já mám tady nějakou žirafu nahoře. No, šáhni na to. Chutnej to. Není to slaný? Nějaký banánový políčko tady, takovýhle krásný u silnice. Co to máš v ruce? A holiš? No taky to jde, ale neber to. Dej to, je to papá. Dej to do pusiny. Jaguar. Ty myslíš, že z tebou je plameňák, když takhle stojíš na jedné noze? To ti nevím, člověče, klidně tu nohu bož. Tak. Ještě, to jsou maličký teprve. No, krásný. Tak bys musí drhnout, jestli se půjde.
Děkuji.